Čau lidi, chci se vrátit ke svému minulému vlogu číslo 42 a hlavně k té části o té nenávisti. Kdo ho viděl, ví, že uživatel Bruakwise mi napsal, že za milion zastaví ten můj slovní průjem brokovnicí. Musím říct, já většinou takovýhle komentáře ignoruju, ale na ty uživatele hodím ban, aby už mi žádný další komentáře psát nemohli a neotravovali mě. Z nějakého důvodu jsem to s tímhletím uživatelem takhle neudělal. Dokonce jsem mu odpověděl a doufal jsem, že se ozve nebo že mi napíše ještě něco ostřejšího. Ale teda ta odpověď, co přišla, to jsem teda opravdu nečekal. To je docela hustý. No prostě mi přišla od toho uživatele zpráva, že to psal jeho syn. Nenapsal mi věk, ale já tipuju, že to bude kolem 10. roku, mladší, starší, fakt nevím. A že on, když ten příspěvek viděl, tak synáček dostal pár pohlavků. A to je teda hustý, když někdo opravdu je potrestaný tak za takovýhle komentáře. Když vlastně nese následky, i když je to nějaký klučina, to dostal od svého otce. Je teda i na mě, abych si omluvil, protože nejsem ve věku, kdy ode mě nezletilci dostávají fakáče a ještě jim řeknu, aby to dostali ve stereu. A hlavně by to vyznělo, že to bylo pro toho otce toho kluka a to já nechci. Takže provakuji si, doufám, že to správně vyslovuju. Díky, že jsi mi napsal. Díky, že jsi spacifikoval svého synka, že vidí, že věci mají své následky. Ale hlavně se ti omlouvám. Ty fakáči nebyly ani pro tebe, ani pro tvýho syna. Ale teď už to může být tak všeobecně pro celou tu situaci těch negativních komentářů, těch anonymních, co jenom nadávají a nedělají videa a chtějí být jenom otravný, tak to stereo bylo prostě pro ně. Tak zatím čau.